to vidím špatně naklání, jo. Ještě tady jak je dát, no, tak to týka vůbec nejde vidět. Víš. Ten link střílí z toho hnůle, si dá někde jakoby na co. Já se jenom bojím, aby na nás tady... Jo, vidím, ono zbenzí. Nemůžu sklopit. Červenáš. Já bych přistál v nouzově. To si píš. Ty vole, nemůžu odsud. Ty vole, dělej kreténe, ber to. Ale nemaj, naštěstí nemaj nějaký termo, že by nás. Zemplou jsi to, jo? Jo, je to zamčený. Tak oni to můžou vyhodit do luftu, že jo? To asi nejspíš aj vyhodí. Máte pásku? Ne. Kde jste? Na mé pozici. To nejste daleko. Na Dubrovku. Za váma. Já jsem čekal, no, že tam pošlo nějakou podělanou raketu na nás. Co už to zničilo? Jo. Už už to je co? Mě zajímá, jestli... O, jestli nás to... O, to vlastně bylo z té báze, že? To bylo z báze. Nadalo vám 4 bloků, prasečáku. Ty vole, ty by dal tak pěkně šli, ty mrtky. To dáme. Kde jsou? Na bázi. Vybrali tvrdého? Ne, tam byl jeden hráč. Jdem. Co ta čtyři bloka, co mám celý? Jde jich čili, ne? Jo, hala, jde se tam. Dobre. Jde na toho byl stejně. To pěkně mu dává. Ale jo, dobře. Prodej, klidně, prostě. Jsi ty tady v tom autě? No, mašino. Jo, dostal dva zásobníky přímo z výbušných, vole, z sedmičky, vole. Lítal.